Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Vedle mě sedí Vladimír. Vladimír, já tě tady vítám a jenom řeknu, že dneska máme 11.8.2019. Děkuji. Neděle. Za informaci, že je neděle. Takže už konečně to víš. Od jakého z významu je slova neděle? Nedělati, což my jsme dneska se nedrželi tady toho termínu nedělati. Ano. Jsme dneska opravdu dělali a dělali jsme i včera, takže já bych hned se vrátila do včerejšího dne, kdy jsme se v Příčovech, je to tak správně? Příčovech jsme se zúčastnili skutečně vynikající akce. Byla to panelová diskuze, kde v podstatě byly čtyři panely, čtyřikrát se tam vystřídali aktéři, sami i vám známí lidé, kteří u nás vystupují, a bylo to skutečně báječné, protože se tam prostřídali lidé, kteří se normálně nesetkávají, nejsou stále v kontaktu, a tato akce je velmi zblížila. Já jsem moc ráda, že jsem tam viděla Tomáše Vandase, že jsem tam viděla Jirku Kobzu, Lenku Procházkovou, Jarda Bašta. Skutečně to obsazení bylo Petr skvělé. Hampr, Martin Konvička. Hned na jedno lepší jméno než druhé. Ano, a i ty témata byly vybraný velmi dobře, takže moc se mi to líbilo. Hned na začátku, kdy jsem se setkala tam s našimi přáteli z rodiny Svobodného rádia, já vás ještě všechny zdravím a omlouváme se, že jsme museli rychle se potom vzdálit, odjet. Já už jsem byla tak promuklá, doslova zlur a promrzla, že seděla jsem tam pod deštníkem a snažila jsem se spíš, než stačila chytat, co se dalo, protože ty technické podmínky tam byly skutečně pionýrské, takže dělala jsem všechno možné pro to, abych zprostředkovala ten přímý vstup, ale internet tam byl skutečně kolísající, takže jsem musela často restartovat přístroj. Ano, měla jsem přístroj a ten se musela stále takhle obnovovat, protože v určitých periodách tam byl tak špatný ten internet, tak to pokleslo, že jsem skutečně musela neustále k tomu běhat a sledovat to a říkám, startovat a restartovat mobil. Já jsem měl původně v plánu, že tak, jak to bylo naplánované, že mezi každou tou jedním panelem, že bylo několik, že bude... Čtyři tam byly celkem. Že tam bude několik, já nevím, asi 20 minut přestávky. A já jsem to chtěl využít z rozhovory s těmi aktéry. Bohužel, jelikož moderátoři, byli různí moderátoři, nechávali prostor na koreferáty. To znamená, že tam se hlásili lidi, kteří tam neměli původně debatní otázky a tak, ale prezentovali se tam. Někteří z nich docela dlouze, tak ten čas v podstatě mezi těmi jednotlivými panely na ty rozhovory nebyl. No, byl velice krátký. No, nebyl v podstatě, protože za prvé a za druhé... Tam došlo k jakému si, jak bych to řekla, Příčov Pride. No to až potom, ale já se chci vysvětlit, proč nebyly ty rozhovory. Protože jakmile začne okamžitě hovořit další panelisté, tak ten zvuk, co tam bylo to ozvučení, byl natolik silný, že ty rozhovory s těmi jednotlivými aktéry předešlé panelové diskuze by nebyly rozumět, nebyly by slyšet. Protože já jsem tam měl několik telefonů, a ti lidé, mimo jiné, mi tam volal pan biskup Timotej a vůbec jsme se neslyšeli, protože ten zvuk byl tak hlasitý, že se nedalo vůbec do telefonu hovořit a tím pádem ani nemohly být ty diskuze, které jsem měl původně v plánu. A taky tam byly rušivé prvky, jako že tam děti si tam hrály, což bylo také, to pronikalo do toho vysílání, to bylo
po této stránce nepříjemné, jinak děti samozřejmě byly roztomilé. Ale ono jako... to bylo takové, ona to byla úplně jiná akce. To byla taková garden party, řeknu to česky, zahradní slavnost, protože tam je na tom zámku, který majitelka dostala v restitucích nebo ho koupila, to já nevím teďka, tak tam zatím provádí restaurátorské práce, rekonstrukci. A zatím udělala teda opravdu nádherným způsobem tu kapli se sedačkami, co tam byla tam vše, kde jsme ovšem nebyli. Ano, to bylo skutečně perfektně. To byla perfektně udělaná, ale jinak se to dělalo v podstatě na pozemku na zahradě ohromné louce, kde jak přednášející byli pod jakýmsi stanem, tak někteří naslouchající byli pod stanem, ale většina těch lidí tam v tom hustém dešti seděla buď v pláštěnkách, nebo s deštníky, a ti, kteří to neměli, tak chudáci seděli celý promoklí pod stromama. A nebo i s deštníky pod stromy. Taky. Takže, ale jinak to bylo nádherná akce, byla to úplně něco jiného, než na co jsme byli zvyklí. Byly tam skvělé referáty, to jste mohli posoudit. No a k tomu rušivému elementu, no právě v ten den, v tu dobu se konal ten, jak to říkal Jarda Foldina, s kterým jsme se tam taky bavili, tak on říkal, že odsuzuje ty kreatury v Praze s holými zadky. A takže právě proto toho využil tamní bývalý starosta, mladý člověk, který tam, představte si, on se teď nedostal už není v zastupitelstvu, sám nedostal, asi byl pěkně pitomej. Je to pracovník Škodovky, která tam má nějakou subdodavatelskou firmu. On tam přišel s podobně smýšlejícími puberťáky. Já ještě bych řekla, že byl členem, nebo v rodině jsou členy ODS a tady ten člověk je napojený na Piráty. On je Pirát, ano, on je v pirátské straně. A představte si, že tam přišel v sukních. V sukni. On měl dlouhou černou sukni do půlky lejtek a triko a byl tam nějaký jiný takový, který tam měl bubínek, do toho neustále bubnoval a měli tam megafon a do toho tam řvali, že oni jsou pro nenásilí, že my jsme násilníci a my kdo tam ano. Jsme všichni, že jsme neonacisti. Jiná doba. Ano. Já nevím, co ještě. Host vyhazuje vrchního. Když tam přišel jeden z našich kamarádů, Jindřich, říkat jim ven, protože oni si nedovolili vstoupit na pozemek, tam stáli členové domobrany, skvělí kluci v těch uniformách domobraneckých, tak oni, kteří tam řvali, že nejsou nenásilní, tak toho Jindřicha, který tam přišel říkat, aby se sebrali, šli pryč, tak ho napadli. Dva na jednoho. Napadli ho, načež se tam začali jako rojit ti domobranci, to jsou většinou bývalí vojáci. To je ta láska, víš, no, láska, a pravda. Mezi tím pan Ivo Getz, to je člen zemské domobrany, tak zavolal policii České republiky, která tam opravdu velice rychle přijela, a protože toto setkání vlastenců byla nahlášená, tak on, ty policajti je v podstatě vykázali ven a byl klid. Ale tam se jasně, vážení přátelé, ukázalo, co to bylo za lidi. To byli lidi pod 20, kromě toho, co to zorganizoval, tomu bylo tak 35, Pirát samozřejmě. A no, jeden starší pán tam byl nějaký. No tak. Pokud k ním patřil. To nebyl od nich, ten se tam šel podívat. Ten to byl místní člověk, ten vyšel z baráku a šel se tam podívat. No ale prostě dělali tam bordel. A jsou to anarchisti, já jsem je takhle označila. Myslím si, že je to správný výraz pro lidi, kteří nectí demokracii, nectí zákony a dělají všude chaos. A ještě tam exibují, takže ano, jsou to anarchisti. Mně se tam nejvíc líbil krásný akt. Jedna z těch účastnic toho setkání vlastenců, tak byla ve vysokém stupni těhotenství, měla veliké bříško už a ona tam tou brankou vyšla k těmhle těm lidem
a utrhla tam nějakou kopretinu. A přesně jako to bylo v době války, ta známá, světoznámá fotka z války proti Vietnamu, protestů ve Spojených státech. Ano, 17. listopadu. Tak ona tam nesla jim tu kytku. No a oni se jí posmívali. Hlupáci. Hlupáci. Přitom prosazovali právo pro všechny na lásku a já nevím, co ještě. No, ale kdyby, Soni, nejich rodiče nebyli heterosexuální, tak tihle idioti by ani nevznikli, nenarodili se. A to je právě ta zrůdnost, Prague Pride a podobných ohavností, že v podstatě plní příkaz a přání nového světového řádu o snížení světové populace. Protože čím víc bude lidí stejnopohlavně orientovaných, tím víc míň se bude lidí, anebo single, rodit. Takže to bylo takové, jenom takový rušivý moment, ale většinou tam byli ti lidi, ty teenageři, co tam stáli, tak tupě zírali. A já jsem si vzpomněl na slova písně Karla Gotta. Po trezoru na mě zírá tupě Po trezoru na mě zírá ze zdi černá díra. Ne. Tupě zírá černá díra po trezoru, že to, nebo něco takového. Oni tak tupě stáli a tupě zírali. Ze zdi na mě tupě zírá po trezoru černá díra. Tak, nějak to bylo. Takže to jenom k tomu včerejšku. Jinak jsem byl i přes tu velkou nepřízeň počasí velmi, velmi nadšen. Až na zpáteční cestu, kdy jsme přimotali na dálnici zase kamion převrácený přes obě dvě strany silnice. A my jsme teda tam čekali asi 3-4 hodiny a pak se nám podařilo projet po krajnici. No, oni to tam pod tím ale pouštěli, z té druhé strany tam stály snad 3 hodiny ty 4 auta. 4 hodiny. 4 hodiny dokonce. Strašný, směrem od letiště. Zase kamiony. A my můžu říct si, že když jsme tam stáli, tak to byl jeden kamion za druhým v sobotu. K večeru. Ano. Já ještě chci k tomu říct, k té akci, že na Parlamentních listech je docela pěkný článek, je tam také video od Roberta Žáka, Raptor TV, a dokonce tam můžete i slyšet Vladimíra. Jo? Ano. No, to ti říkám, abys o tom věděl. Můžeš si sám já, sebe poslechnout. On mě tam Robert chytil a něco se mě ptal na něco a já jsem ale nevěděl, že to má zapnutý. Ne, to nebylo, to bylo tvoje vystoupení právě k panu Pondratovi. Jo. No tak, to bylo taky neštěstí. To jsou lidi, kteří, víte, to jsou lidi, kteří žijí 30 let zpátky pomalu a tvrdí, že jsme se nerozdělili, ale přitom by se tyhle ti lidé podobného ražení, jako je pan Ponrat, mimo jiné je to vyušený inštalatér a dělal taxikáře, tak by se měl zeptat, než to propaguje v Čechách, co na eventuální spojování nebo zrušení dvou států a rozdělení republiky, jak on tvrdí, že nebylo legální, co na to říkají Slováci. Ty by ho asi hnali. Víš, Vladimíre, on úplně stejné věty používá už 4 roky. Ano. Já si myslím, že člověk, pokud má nebo seznámí se s argumenty, jakože těch argumentů za tu dobu bylo už opravdu hodně, tak může i změnit názor na základě argumentů, ale on nepřipouští žádné argumenty a on si prostě trvá na nějaké té svojí pravdě a nikdo ho nepřesvědčí o tom, že to může být také jinak a hlavně vracet se zpátky 30 let, to skutečně nemá cenu. Prostě čas se nedá vrátit. Tak asi. No a protože se nedá vrátit čas. Tak je jedna zprávy. Takže ještě probereme i včerejší Já se k tomu ještě vrátím zítra nad dopisy posluchačů s dalšími připomínkami, protože na to bude místo. Teď máme místo na zprávy. Máme místo na zprávy, ale já chci říct, že včera to počasí, které bylo skutečně, tam se rozpršelo. No, rozlilo, to byl slejvák. Takže mě dělalo radost, protože jsem si říkala, že doufám, že takhle bude pršet i v Praze. A v Praze také pršelo, všichni jste to mohli vidět na Letné.
jaké tam byly louže a to, takže to mě skutečně potěšilo. Říkala jsem si, že je na čase, aby i pán Bůh s tím počasím něco udělal. No jo, jenom, že my jsme se s tím svezli taky. No to mě už tady nebolelo. Tak včera ta akce Prague Pride byla samozřejmě opět oplzlá, hnusná, exhibicionisté, choré mozky se tam zase slezly. Co říct ještě k tomu, že tam přicházejí lidé z celé Evropy, z různých think tanků, neziskovek, že se tam vlastně tímto způsobem exhibují a předvádějí takové nechutnosti. Dobře, ale kdo tam ještě byl? Bylo tam spousta puberťáků, to byly náctiletí, to na tom Václavském náměstí, kdy jsem měla možnost teda se na to podívat, tak to byly děti školou povinné. To je prostě něco neuvěřitelného, že rodiče neprověřují, kam děti jdou, nebo dokonce je tam posílají, nebo nevím, jak je to možné, ale v takovém množství prostě zřejmě nudící se mládež si šla zajuchat. Ona se jim nejedná o to, co se děje. Oni tam jdou, že tam je bukr. Oni vůbec nevědí. Klasická jedna poznámka. Všimla jsi si, Soňo, a pak vysvětlím, proč to říkám, že ty Prague Pridey, nebo tyhle ty Pridey, tyhle ty pochody těch homosexuálů a LGBT, takže se vždycky konají v různou dobu, v různých městech Evropy, nikde jinde na světě se to nikdy ne najednou. A ne jeden den, ale různě a vždycky v dostatečném odstupu. A já ti řeknu proč, já jsem si to dneska přečetl, že tam jedna holka tam nesla obrázek ryby. A ten redaktor Sputniku, který tam to natáčeli, tak se jí zeptal, proč tam má rybu. Takže se jí zeptal česky, že to byl člověk, který mluví česky. Ona mu nerozuměla a tak mu potom na anglickou otázku anglicky odpověděla, že i ryba má právo na lásku. Jako kdyby ryby se nerozmnožovaly. Ale ona to byla cizinka, česky neuměla, mluvila anglicky a my máme vlastní zkušenost z 25. dubna, že jsem se s těmi demonstranty tam bavil a neuměli česky. A konec konců i z Letné, když jsme tady měli Moniku Pilony, která taky tam i na té Letné, že tam neuměli spousta lidí česky. Aspoň vidíme, proč se dělají ty prajdy, tyhle ty pochody hrdosti, jak oni tomu říkají, já tomu říkám ohavnost, tak se konají tak různě, aby se stačili profesionální demonstranti přemístit. Sonja, nebylo tam, není možné, že tito demonstranti chodí na ty různé majdany, na tu Letnou, na ten Václavák 25. To jsou profesionální, jsou placení za to, že chodí demonstrovat. No, oni jsou v práci, víš? Ano. Tak mají to placený. Tak co by tam nešli. Přesně, tak teď by jinak je nezaměstnali v těch neziskovkách. A ona tam má rybu. Jako kdyby ryby neměly samici a samce. To je teda opravdu vrchol inteligence. Tak teď se podíváme na zprávu. Určitě jste slyšeli, že je tady údajně snaha zpochybnit integritu lidí, kteří soustavně hájí hodnoty roku 1989 a hádejte, kdo se pod to podepsal. Havlova a takový ti známý praští, kavárenští. Který z toho mají prachy dodnes. Povaleči. Takže podíváme se na tuto zprávičku, která má název Tak toto petičníci kolem Pajerové nevydýchají už vůbec, promlouvá mrtvý student z Národní. Jedná se o seriál Mladé fronty dnes ke 30. výročí listopadu 1989 způsobil nejnovější petiční akci Dagmar Havlová, Monika McDonagh-Pajerová a asi 40 dalších lidí podepsali, že protestují proti snaze zpochybnit integritu lidí, kteří soustavně hájí hodnoty roku 1989. Důvodem byly dva rozhovory s tehdejšími studenty, kteří úplně nezdíleli jejich verzi 17. listopadu na dalších revolučních dní a nyní pokračuje seriál další osobou, jejíž jméno spolehlivě zvedne tlak.
V sobotní Mladé frontě dnes totiž v rámci seriálu ke 30. výročí vyšel rozhovor s Ludvíkem Zivčákem. Ten je dodnes postavou obestřenou řadou mýtů a legend. Za prokázané lze považovat, že pracoval jako zaměstnanec pro STB, tehdejší komunistickou tajnou službu. V rámci své činnosti dostal v roce 1989 úkol infiltrovat se do studentského hnutí a získávat tam informace. Za tímto účelem mu byla vytvořena falešná identita na jméno Milan Růžička, který měl být studentem Vysoké školy báňské v Ostravě. V rámci své činnosti se účastnil demonstrace 17.11.1989. Po zákroku bezpečnostních složek zůstal ležet na Národní třídě. Několik lidí jej tam vidělo a z toho vznikla fáma, že při demonstraci měl jeden účastník zemřít. Tu následně z iniciativy disidenta Petra Úla odvysílala Svobodná Evropa a měla být jedním z hlavních impulzů následných mohutných protestů. V seriálu Mladé fronty dnes se nyní Zivčák rozpovídal nejen o své roli při demonstraci. Cílem státní bezpečnosti bylo ovlivnit disidentské hnutí a další neoficiální aktivity ve společnosti a mít informace přímo od zdroje, nastiňuje Zivčák v úvodu rozhovoru, jak došlo k tomu, že se stal falešným Milanem Růžičkou, studentem Vysoké školy báňské v Ostravě. Tehdy jako dnes patřilo prý k práci tajné policie zlegalizovat svého pracovníka v cílovém prostředí. Zivčák podle svých slov dostal konkrétně za úkol zorganizovat neoficiální studentské hnutí a postupně se dostal mezi disidenty. Měl jsem falešné doklady, dělal přijímačky na Vysokou školu báňskou, obor ekonomie, chodil na zkoušky a byl na kolejích, dodává s tím, že na svou novou identitu si rychle zvykl. Měl jsem práci, rozkazy, poslání. Nemůžete o své práci mluvit ani doma, říká Zivčák. Jehož manželka se do roku 1989 domnívala, že pracuje u dopravní policie. Nevěděli nic ani rodiče, jen bratr možná něco tušil. Když došlo k odhalení, bylo to doma náročné a složité. Manželka to ale pochopila a podporuje mě dodnes, podotýká bývalý příslušník STB. Na pražskou demonstraci byl poprvé nasazen 21. srpna 1989, poté byl ještě na protestech 28. října. Dokonce byl i zatčený a strávil nějaký čas ve vazbě. Nemohli jsem pravou identitu odhalit ani před policisty, dodává Zivčák. V STB se začal prý plánovat postup a úkoly pro 17. listopad hned po říjnovém protestu. Už dříve jsme společně s Radkem Váňou, Petrem Fialou založili nezávislé studentské sdružení, přibližuje dál. Demonstrace 17. listopadu neměla vést ke změně společenského řádu, říká, a upřesňuje, že měla být využita jen k tomu, aby museli odejít z vedení komunistické strany zastánci starých pořádků a aby se dostali do popředí progresivnější lidé. Kdo měl však nastoupit, to přesně neví. To nebyla moje starost, ale určitě měli odejít Jakeš, Husák, Bilak a jim podobní. Podotkl s tím, že připravovaná byla změna jen v rámci socialismu. Následně popsal, jaké byly v té době jeho přesné úkoly. Měl jsem pod sebou 7 lidí od STB, ti zase vedli různé rezidenty. Náš cíl byl jasný, přivést davt lidí z akce k 50. výročí smrti Jana Opletala do centra Prahy a já měl sehrát roli takzvaného mrtvého studenta Martina Šmída, říká někdejší agent STB. Vyvrací slova tehdejšího spoluorganizátora demonstrace Jiřího Jaskmanického, že už na Albertově měl za úkol vyvolat s ním konflikt a dát mu přes ústa. Je to hloupost, to jméno si sice vybavuji, ale vzpomínám si jen na spor s Markem Bendou, který chtěl, aby akce skončila na Albertově a nikam dál se nešlo. Namítá Zivčák a zmiňuje, že sám proto začal se svými lidmi vykřikovat, že se musí jít na Václavák. Na dotaz, jestli na této demonstraci musely být zákroky tak brutální, odpovídá, že v tvrdosti se demonstrace výrazně nelišila od předchozích. Jedinou změnou bylo, že dav byl obklíčen a znemožněny únikové cesty, míní Zivčák a poznamenává, že kdyby chtěl tenkrát z Národní třídy odejít, nejspíše by to šlo,
Vyjádřil se také ke spekulacím o jeho skutečné roli během těchto událostí. Není prý pravdou, co se týká tvrzení, že byl pěšákem, který po ráně pendrekem omdlel. To není pravda. Jednu ránu pendrekem jsem sice dostal, ale tu jsem vykryl. Pak jsem zůstal ležet právě na místě, kde lidé nyní pokládají svíčky. Pak mě odvezla vojenská sanitka do nemocnice na Františku, kde mě prohlédl lékař a upřesnil, že od lékaře zase i hned odešel. Tak já už ten článek nedočtu, dokonce to důležité, co jsem tam chtěla říct, anebo vám přečíst, je to, jaká byla skutečná role právě Zivčáka, který tam zůstal sice ležet, ale on měl úplně jiný úkol, než jak teď je to prezentováno právě těmi petenty, kteří podepsali tu petici, včetně Dagmar Havlové, ale také Moniky Pajerové, která byla organizátorkou tehdy SSM a právě tuto demonstraci organizovali spolu s Mistříkem a ještě dalšími. Mejstříkem. No ale hlavně tam byl Šimon Pánek taky a byli to špičkoví činovníci Svazu socialistické mládeže. Ano. Na Vysokoškolského svazu socialistické mládeže. Soudružky, svazačky. Ale ono tam ještě bylo další takové podivnost. Oni potřebovali toho Martina Šmína dostat do médií. A tam se objevila jako deus ex machina jakási Drahomíra Dražská. Ano, o té se tam píše nikdo také. Nikdo ji neznal předtím, ona se potom ztratila. A ta přišla právě, jak je předpoklad, že to byla taky pracovnice STV, ano. Tak přišla potom do rodiny Anny Šabatové a Petra Úla, kde jim popsala všechnu situálost a řekla, že její spolužák Martin Šmíd přišel při zásahu policistů na Národní třídě o život a dokládala to tím, že můžou si zavolat, že tam byla sanitka a tak dále. Ona, tato Dražská, tvrdila, že je studentka filozofické fakulty vysoké školy, nebyla to pravda. A Petr Úl, takový známý disident, ostřílený, otřískaný, tak okamžitě do Svobodné Evropy a Svobodná Evropa to okamžitě bez ověřování odvysílala. A já jsem přesvědčen, dodnes jsem přesvědčen, já jsem tam nebyl teda na 17. listopadu, ale dodnes jsem přesvědčen, že to bylo koordinované. Vladimíre, já jsem se tě chtěla zeptat, myslíš si, protože Zivčák tady tvrdí, že nebyl pěšákem, myslíš si, že byl pěšákem, nebo nebyl? Nebyl. Tam nemůžou poslat pěšáka, nějakého uchšáka. To byl člověk, který musel vědět, jak dělat tu infiltraci sofistikovaně. To rozhodně ano, on byl schopný, ale byl schopný. I tak zneužitý, podle mě. No, nebyl zneužitý. On tomu věřil, že to dělá pro dobrou věc. On byl mladý. Ale už tady mladý. Byly vyšší složky, které už věděly, že se to vrtne někam. Ale to byly složky, které šly i mimo něj. To on zase nebyl tak vysoký. On to byl, tak řekl bych, nebyl to ten řadový agent STB, který dostane za úkol, hele, tamhle toho budeš sledovat od toho do toho. Ale už měl pod sebou pár lidí, jak sám říká. Ale mezi těmi špičkami toho STB, kteří se scházeli, té špičky se scházeli CIA, KGB, tak mezi tě on nepatřil. Mezi ně nepatřili ani ti Lorencové a podobní. To jsou lidé, jejich jména vůbec neznáme. To jsou lidi, v jednom románu se jim říká šedivci. To jsou lidi, kteří hýbají světem a nikdo je nezná. Takže on to nevěděl, ale on tomu věřil stejně tak, jako věří dneska ty mladí na Letné a ty lidi na Letné, že demonstrují za správnou věc a nevědí, že demonstrují přesně podle notiček NVO. Jsou to takový pěšáci, nebo možná ani ne, to jsou zneužití, to jsou zneužití poskoci. Tak, takže máme tady další téma. Ale ještě jednu věc.
Mně bylo hned, je strašně divné, hned toho 17. listopadu, když to hlásili, jak je možné, jsem si říkal, protože já jsem byl ve střížně, my jsme stříhali film a měli se puštěný rádio, že to tak rychle věděla ta svobodná Evropa. Já jsem říkal, oni tam snad musí mít nějaké reportéry, nebo já nevím co. No a tak on to byl úl. Tak, podíváme se dál. Podíváme se do KLDR. Poslanec ANO navštívil KLDR, pak podal pozoruhodné svědectví. Poslanec hnutí ANO Michal Ratiborský v květnu navštívil spolu se sněmovní delegací KLDR. Až nyní podal o cestě do totalitní země pozoruhodné svědectví. Jaký dojem si odvezl domů do Česka? Máme mainstream, tak jenom, aby si věděl. Já to četl. Poslanec a člen sněmovního zahraničního výboru Michal Ratiborský v květnu navštívil totalitní KLDR. Nyní Problesk podal svědectví o zemi ovládané diktátorem Kim Jong-unem. Na první pohled se z něj zdá, že se Severní Koreou to není tak zlé, jak se mnozí domnívají. Ku příkladu hlavní město Pyongyang je prý čisté a relativně moderní, ačkoliv poslanec mluví o naleštěné bídě. Domy jsou opravené, jsou pěkně opravené, ale zblízka, přímo z lupou zřejmě, je vidět, že je to natřené štětkou a takové nedotažené, hlavně v těch detailech, řekl zmíněnému serveru. V tu dobu, kdy jsme tam byli my, tak bylo všude plno lidí i aut, když jsem ale zamířil za Orálek před 14 lety, sotva zde prý potkal automobil, popsal zástupce vládního hnutí překvapení delegace, jejíž součástí byl i někdejší sociálně demokratický ministr zahraničí. Severokorejci si pro české poslance připravili nabitý program, zákonodárci navštěvovali památky, ale i továrny či obchody. Ratiborský ovšem Problesk zprávy připustil, že některé věci místní stylizovaly do takové podoby, aby vypadaly lépe, než bývá běžné. Je těžké posoudit, jaké to tam je v optice našeho západního vidění, ale nemyslím si, že by se tam těm lidem žilo špatně. V rámci toho, co mají a znají, nemají internet, jenom verzi internetu, nemají informace zvenčí, neví, co by jim mělo scházet, svěřil se poslanec. Jejich úroveň je ale, no, připadal jsem si, jak kdybych se vrátil o 40 let zpátky v čase, dodal na závěr. No, asi na něj koukali skrz prsty, že dodal na závěr takovouhle větu. Ono, jak říct, že tam se žije slušně a přitom vyvolat dojem, že je to tam strašný. Já jsem nedávno viděl video, je to asi půl roku, kde byla jedna redaktorka, myslím, že České televize, a točila tam v Pyongyangu a na vesnicích, točila tam reportáž. Taky točila mimo jiné ty žlutý vesty v Paříži, jak se jmenuje, si nepamatuju. To je taková vošklivá holka. A ta tam v té reportáži ku podivu řekla, že tam jsou plné krámy, že tam lidé nakupují, že tam chodí oblékaní slušně a evropsky, to znamená euroatlantický, jako my tady. A že když se s nima bavila, takže jsou spokojení. A že když se ptala, tak nikdo nemá hlad. A já jsem zvědavý, kdybych si vzpomněl, jak se ta holka jmenovala, tak bych si na to podíval, jestli to zmizelo, video nezmizelo, ale já jsem ho viděl na vlastní oči. Jo, takže tady pan Ratiborský, oni by kvůli němu, jak on tam psal v tom článku, že tam byly obchody plné zboží, ale že to tam bylo kamuflované, jo. Oni by kvůli nějakému člověku, který ho v životě neznali, oni slyšeli jen bezmýznamném nějakém poslanečkovi z nějaké mrňavé České republiky. Prosím vás, kdo z vás, vážení přátelé, jste znali před touto zprávou jméno poslance ANO Ratiborského? Já ne. Co si budem povídat. A kvůli tomu by tam dělali, že by tam naváželi zboží do prázdných obchodů. Vždyť je to leštič klik. No jistě. Vidíš z toho, že to je člověk, který nemá svůj názor. Já jsem hovořil s dalším poslancem, který tam byl. Jaroslavem Holíkem. Měli jsme kvůli tomu mít pořad tady u nás v rádiu. Muselo se to odlítával někam jinam. A ten, když jsme se bavili soukromě,
tak říkal, že byl překvapen, jak dobře se tam žije. Jak těm lidem se tam nežije vůbec tak špatně, jak se tady říká. Ale jak řekl Ratiborský, oni totiž nevědí, co by jim mělo chybět. Jo. Oni ano. To nevědí. Ano, je pravda, že tam je cenzurovaný internet, že se nedostanou ven. Že tam nejsou neziskovky. Že tam nejsou neziskovky. Ale co tam tak je napsáno, a to přiznal, minimální míra kriminality. A proč? Protože se s nima, těma zločincema, kým nepáře. A také, že je tam čisto. A podívej se na pražské ulice, ano. Jak vypadají samé odpadky. No. Jasně. Takže asi o tom to je. To, co je KLDR, tak je špatné. Už slyším sluníčkáři, jak mi budou zítra psát, tak se severtajte do KLDR. Já jsem neodišel. Možná, že by bylo lepší, kdyby tam jeli oni. Ale kdyby se tam měli podívat oni, aby viděli, jak to tam je. Já jsem přesvědčený o tom, že se tam ty lidi nemají jak prasata v žitě, to se nemají nikde a všichni, ale že to tam tak hrozné, že by tam dostávali příděly, jak jsem četl na mainstreamovém nějakým časopisu nebo novinách, že dostávají, že jim byly sníženy příděly potravin na 300 gramů za den. To bylo v koncentráku za války. Snižovali to ještě potom, ale já si myslím, že to je nesmysl tohleto. Nemají se tam jako prasata v žitě jako my se máme dobře, teda až na některé výjimky, především matky s dětmi, samoživitelky s dětmi a důchodci, osamělí důchodci, ty to mají strašně těžké, ty nevyjdou s těmi nesmyslně vysokými nájmy, ale jinak proto taky nechodějí ty lidi na demonstrace žádné, protože mají plný talíř. Vladimíre, oni tam mají disciplínu. Ty lidi se tam chovají disciplinovaně a já bych jim řekla, co jim chybí, pokud to nevědí. Chybí jim chaos podle našich. Ten chaos jim tam chybí. Ano, oni ho nemají. Oni ho nemají. Ano, oni ho tam nemají. Tak podíváme se na další zprávu. Podíváme se do Itálie, kde propukla vládní krize. Zdá se, že vicepremiér Salvini jen hledá záminku, jak se koalice zbavit a prosadit nové volby. Liga má vysoké preference a nové volby se jí hodí. Vicepremiér a předseda Ligy Matteo Salvini uvedl, že koalice s hnutím pěti hvězd skončila, chce nové volby. Premiér Giuseppe Conte ovšem tvrdí, že za rozpad koalice může právě Liga. Salvini umí dobře mediálně pracovat i s rozpadem koalice, píše Tagesschau. Salvini chce, aby premiér Conte v parlamentu nechal potvrdit, že většina již neexistuje, proto je potřeba dát slovo opět voličům. Koalice pro Salviniho nemá budoucnost, chce nové volby. Conte musel následně připustit, že jeho vláda skončila. Podle něj je na vině právě Salvini. Chce vytlouct kapitál z toho, že právě nyní se Lize daří a má vysoké preference. Když Conte předstupoval před novináře s tímto oznámením, jen stěží skrýval vztek. Formální důvod pro odchod z koalice je prý projekt vysokorychlostní železnice Turín-Lyon. O tom se v Itálii vedou spory již desítky let. Liga hlasovala pro tento projekt, kdežto hnutí pěti hvězd volilo proti. V minulých měsících bylo přitom mezi koaličními partnery konfliktů vícero. Počátky společného vládnutí prý byly úspěšné, ale pak se v úvozovkách něco pokazilo. Salvini v minulých týdnech využíval každé příležitosti, aby svého koaličního partnera provokoval, například svým tvrdým postojem v migrační politice, která byla pro pět hvězd stěží zkousnutelná, a naopak reformu justice, kterou předložilo hnutí pěti hvězd, kritizoval Salvini tak, jako kdyby byl z opozice. Vypadalo to, že Salvini jen hledá záminku, jak se koalice zbavit a prosadit nové volby. Důvod je jasný. Pravicové Lize se v průzkumech daří, má preference kolem 36%. I koaliční partner Pět hvězd obvinuje Salviniho z toho, že nechal koalici rozpadnout. Pěti hvězdám přitom v nových volbách hrozí velké ztráty. Také opozice, ať už sociální demokraté nebo pravicové opoziční strany, tvrdí, že chtějí nové volby. V italských médiích se objevuje termín 13. října pro hlasování o složení nového parlamentu.
Takže tolik celý článek. Já k tomu ještě, nebo jestli chceš, já pak něco řeknu. Řekni. My jsme viděli video, kde právě Conte se domlouvá s Merkelovou o tom, jak co udělat, aby snížil preference a co možná nejvíce eliminoval právě ligu. Protože to zvedání těch preferencí, to už průběžně my tady sledujeme kolem roku. Salvini, co řekne, je to mužčinu, tak tedy také udělá. A tohle byla rána pod pás. Těch rán pod pás ze strany hnutí pěti hvězd je daleko více. Samozřejmě, že nelibě nesou to, že jim klesají preference. Oni jsou to i svým způsobem sluníčkáři. My víme v europarlamentu ještě ve starém, jak se zachovala ta jejich europoslankyně Ferrara, která díky které vlastně tam byl návrh na odejmutí imunity Marine Le Pen. Takže ona to navrhla. Ano, hnutí pěti hvězd je nečitelné a v některých bodech skutečně jde proti Salvinimu. Já se vůbec nedivím, že Salvini takto zareagoval. Měl spoustu důvodů k tomu, aby to udělal. Jako hlavní důvod, který samozřejmě neuvedl, protože je diplomat, tak je to, že de facto je premiér Conte je řízen z Berlína. On je řízen z Berlína. A proto tam bylo to video, jak se domlouvá s Merkelovou. A potom postupovat. Ještě obvinění. A je tam další Salviniho obvinění. Z úplatku, ano, z peněz z Ruska. Tam bylo to tam ještě navíc, na Conteho taky nějaké takové nechutnosti. Takže já se vůbec nedivím. A protože Matteo Salvini je politik, tak mi řekněte, který politik, když má takhle vysoké preference a šance na drtivé volební vítězství, který by nevyužil situace a nezbavil by se koalice, která je pro něj koulí na noze. Protože mít socialistického prezidenta, mít promerklovského, prounijního premiéra, to je velice těžké i v tom boji s imigrací. A podívejme se, Salvini zakázal přistávat a prezident z titulu svého, on se jmenuje, jak se jmenuje ten prezident, to je jedno, tak Mattarella. Ten z titulu své... Mattarella. Tak ten své, mu to, mu ty lidi to povolil přes ministra vnitra, že jo, a tak dále. Takže on to měl těžké. A já jsem přesvědčený Mattarello, ano. Mattarella. Tak jsem přesvědčen, že dělá jenom to, co správný politik vlastenec udělat má. Budeme mu držet palce a určitě probereme celou situaci s Monikou Piloni, jakmile se vrátí nebo naskytne se vhodná příležitost, tak ona má ty informace skutečně vždycky přímo můžeme ze zdroje. Můžeme to probrat i s Tomiem Okamurou, který je s ním neustále ve styku. Tak, podíváme se na další zprávu. Jedná se v této zprávě o to, aby Británie neodešla, aby tam nebyl Brexit, zatažení královny do celého tohoto projektu pro evropského, pro unijního, když to tak řeknu. Britská královna je hluboce zklamána dnešní politickou třídou v zemi, píše The Sunday Times odkazem na zdroje v Buckinghamském paláci. Podráždění Alžběty II. Se vysvětluje výbušnými následky referenda o Brexitu, které i nadále způsobuje rozkol v parlamentu a zemi. Britská královna Alžběta II. Je zklamaná stávající politickou třídou a její neschopností vládnout. Sunday Times to sdělil zdroj z Buckinghamského paláce. Jsou to podle listu nejkritičtější prohlášení královny za 67 let její vlády. Tyto poznámky vyjadřují její podráždění z výbušných politických následků. Alžběta II. Se poprvé podělila o svoje mínění o britských politicích na soukromé akci brzy po demisi premiéra Davida Camerona. Od té doby se její nespokojenost pouze zvýšila.
Myslím, že je skutečně znepokojená. Slyšel jsem, jak mluvila o svém zklamání z nynější politické třídy a její neschopnost správně vládnout, sdělil The Sunday Times vysoký společník. Vyslovila své podráždění a zklamání ohledně kvality našeho politického vedení a toto zklamání pouze rostlo. Zpráva o vztahu královny k politické třídě byla zveřejněna spolu s prohlášením premiéra Borise Johnsona o tom, že odmítne rezignovat z postu, když mu sněmovna reprezentantů vysloví nedůvěru. Británie může v důsledku toho upadnout do největší ústavní krize od dob občanské války, míní List. Stínový ministr financí John McDonnell slíbil, že když parlament nepodpoří Johnsonovu vládu, vydá se vůdce liberistů Jeremy Corbyn do Buckinghamského paláce v uvozovkách taxíkem, aby oznámil, že jeho strana je připravena převzít vládu do svých rukou. Tento komentář je jedním z posledních důkazů toho, že odpůrci Brexitu v dolní komoře plánují zatažení 93-leté královny do sílící krize kvůli vystoupení země z Evropské unie, když jim nezbudou jiné varianty. Představitelé vlády intenzivně projednávají způsob ochrany nezávislosti královny. Přetrhnou se, aby jí zabránili v přijetí jakéhokoliv rozhodnutí, sdělil The Sunday Times zdroj blízký ke královně. Pomocníci Alžběty II. Zdůraznili v soukromém rozhovoru, že právě parlament má rozhodnout, kdo dokáže sestavit vládu v případě, že Johnson bude zbaven důvěry, a až pak požádají královnu, aby přijala nového premiéra. Případně vyhrocení situace napíše člen kabinetu ministrů Mark Sedville. Formální dopis stranickým vůdcům a předním poslancům vyzve politiky, aby nezatahovali Alžbětu II. Do Brexitu, upozorňuje The Sunday Times. My jsme tady měli Bena Kurase, který žije v Anglii, a jestli se pamatuješ, a vy, vážení posluchači, taky, tak Ben Kuras říkal, že pro Brexit je stále víc a víc anglických lidí. To je jedna věc. Druhá věc je, že britské Spojené království United Kingdom je konstituční monarchií, kde má nejvyšší politickou moc parlament. A královna nemá právo a možnost ovlivňovat jednání parlamentu. Je to jenom takový jakési relikt minulosti. Takže zatahovat do toho 93-letou královnu, která už je ráda, že je ráda, o které se tvrdí všelijaké věci, například, že se omlazuje dětskou krví a takovýhle věci. Jestli je to pravda nebo ne, ne, to nevím. Ale každopádně se domnívám, že Angličané, mluvím teď o rodilých Angličanech, bílých Angličanech, Brexit chtějí. Kdo ho nechce, tak jsou socialisti, to znamená laboristi, protože to je Labour Party, je strana práce, u nás je to sociální demokracie, a nechtějí to barevní Angličané, protože ti, pokud je Anglie v Evropské unii, mohou beztrestně, bez jakýchkoliv zábran cestovat všude po Evropě, po schengenském prostoru, a protože tam je spoustu džihadistů, tak ti se z Anglie vydávají do Evropy získávat a probouzet tady ty své buňky. Proto ti laboristi a tihleti novodobí Angličani, nerodilí Britové, anebo rodilí Britové už třeba druhé generaci, ale ne původně, nechtějí odejít z Evropské unie právě kvůli volnému pohybu zboží, osob a financí. Ale já jsem přesvědčen, že se to Johnsonovi podaří a že Anglie odejde, a uvidím, co to udělá se zbytkem nebo s Evropskou unií. Je tady opravdu velký tlak, aby ta Británie nemohla odejít, ano. Ale já také věřím tomu, že se tak stane. Podíváme se do Ameriky. Smrt Epsteina. Internet zaplavily konspirační teorie. Šíří je prý i Trump.
už až nevěřícné reakce vyvolává v USA zpráva o smrti amerického finančníka Jeffreyho Epsteina, který zřejmě v noci na sobotu spáchal sebevraždu v celé newyorské věznice. Epstein byl v nápravném zařízení považovaném za jedno z nejpřísněji střežených ve Spojených státech, navíc byl necelé 3 týdny před smrtí umístěn pod zvýšený dohled. Vy jste se o tom bavili s panem Doležalem. Právě pan Doležal říkal, že už byl najítej v bezvědomí, jak se pokoušel oběsit a byl ve vegetativním stavu. Takže spáchat sebevraždu v tomto stavu je skutečně... Ano. Jeho úmrtí rozvířilo i řadu konspiračních teorií nepodloženou fámu. Na svém twitterovém účtu sdílel i americký prezident Donald Trump. Epstein, který v minulosti se přátel s řadou mocných lidí, včetně Trumpa, čelil obvinění, že ve svých rezidencích sexuálně zneužíval desítky nezletilých dívek. Podle deníku Miami Herald, který o jeho aktivitách přinášel klíčová zjištění, je smrt 66-letého multimilionáře velkou ostudou pro americkou vězeňskou správu a událost jistě rozlobí pracovníky Ministerstva spravedlnosti. Už to, že jeden z nejostřeji sledovaných vězňů v Americe dokáže najít způsob, jak se vcele zabít, je dostatečně šokující. Jestliže byl ale onen vězeň zjevně těsně předtím odebrán ze seznamu potenciálních sebevrahů poté, co se předtím pokusil vzít si život, pak se tomu skoro nechce věřit, napsal zase americký zpravodaj britské televize Sky News. Epstein byl 23. července ve své cele nalezen téměř bezvědomí s poraněním na krku a následně byl umístěn pod intenzivnější dohled kvůli obavám, že šlo o pokus o sebevraždu. Jenže podle informací médií už se na něj tento zvláštní režim v čase smrti nevztahoval. Proč a kdy přesně byla tato sebevražedná stráž ukončena, zůstává záhadou. Podle agentury AP by musel návratu do normálního vazebního režimu předcházet souhlas ředitele manhattanské věznice i jejího hlavního psychologa. Podle odborníků oslovených listem Miami Herald případ vyvolává vážné otázky ohledně rozhodnutí vězeňského personálu. Experti nicméně připustili, že i za takto mimořádných okolností může k sebevraždám docházet. Epsteinovou smrtí už se začal zabývat jak Federální úřad pro vyšetřování, tak americké ministerstvo spravedlnosti. Po zprávě o Epsteinově smrti začaly na internetu ve velkém cirkulovat nepodložená konspirační tvrzení, která souvisí hlavně s jeho někdejšími vazbami na vlivné osobnosti, jako je Trump, ex-prezident USA Bill Clinton či britský Prince Andrew. Někteří komentátoři věří, že Epstein byl ve skutečnosti zabit v zájmu utajení kompromitujících informací. Prezident Trump na Twitteru sdílel 2 příspěvky, které Epsteinovou smrt spojují s ex-prezidentem Clintonem. Jeden z nich pochází od konzervativního komika Terence Williamse, druhý z účtu BNL News, který údajně provozují nezávislí žurnalisté v uvozovkách. Novinářka Jane Litvinenková, která píše o dezinformacích pro web BuzzFeed News, uvedla, že tento účet často šíří nepravdy. Vladimíre, myslím, že to nejdůležitější jsme přečetli. Tak co ty, jak to vidíš? Vzpomínáte na 9. nebo 11.9.2001? Jak v rámci jakéhosi cvičení byly nad celým New Yorkským a nad pobřežím vypnuty radary, takže se nemohlo na ty letadla vidět. To byla náhoda. Tady ve Spojených státech psali v červenci, že byl nalezeném bezvědomí, pan Doležal tam četl z místního tisku a televizí, že byl ve vegetativním stavu, to znamená, že na tom byl podobně jako Schumacher, že byl živej a nebyl živej. A najednou tento člověk se oběsí. Ten nesměl mluvit, podle mého názoru. Protože už jenom to, moc že tam... Moc se nehodilo to jeho svědectví. Tam těch lidí muselo být mnohem a mnohem víc. Nejenom prince Andrew, o kterém teď je skandál ve Velké Británii. Nejenom byl Clinton, ale i Hillary Clintonová a další politici a známí lidi. Zkrátka dobře, Epstein
nesměl mluvit. Takže byl za sebe vražděn. Ano. Podíváme se na další zprávu. Podobná zpráva jako tady u nás, jak se za sebe vražil ten nějaký kriminalista a on se za sebe vraždil 16 bodnými ranami do zad a do prsou, nebo ta nešťastná holka. Krásná holka, jak tam byl ten Arab nějaký, a ona se 3x bodla do srdce. Jo? Ano. A bylo to sebevražda. To jsou do nebe volající nesmysle, dokonce jsem tam u té naší holky, ona to byla krásná holka, ale byla to zřejmě mrcha, když se s takovýma lidma bavila. A byla asi na drogách. Tak tam byl taky lékař, který říkal, že člověk, když se propíchne srdce, jednou už není schopen se tam bodnout znova. Ale našim kriminalistům to nevadilo. Byla to sebevražda 3 bodnými ranami. Nebo několika bodnými ranami. Takhle. No, tak se zeptáme, kví bono? No, protože tam byl člověk, který ho zřejmě nesměli obžalovat. Tak. Ať už z jakéhokoliv důvodu. Ono se taky může stát, že to byl Arab, který byl nasazený na to, a to se taky děje, aby působil v té arabské komunitě tady, té islámské tady u nás, a třeba podával zprávy. Proto nesměl být zatčený. Já nevím, jsou to konspirační teorie. My nevíme. Fakt je ten, byla to holka, která se sama několika bodnými ranami, které zasáhly srdce, zabila sama. Za sebe vraždila. Za sebe vraždila. To je takový hezký výraz. Stejně jako pan Epstein, který byl údajně podle amerického tisku předtím už ve vegetativním stavu. Ten nemohl ani spáchat sebevraždu, ten se musel přímo za sebe vraždit. Ano, se za sebe vraždil. Dobře, takže podíváme se na další zprávu. Ale já bych to řekl jinak. Ještě úplně, já si myslím, že on byl za sebe vražděn. Ano, to je přesnější. Podíváme se na další zprávu, a sice na banku BRICS, která nechce dolarové financování. V nové rozvojové bance má posílit financování přes lokální měny. Nová rozvojová banka skupiny BRICS, tedy Brazílie, Ruska, Indie, Číny a Jižní Afriky, má letos zdvojnásobit své půjčky a ještě více se oddálit od dolaru. Preferovány mají být místní měny. Banka BRICS, jak je často známá, schválila půjčky ve výši 9 miliard dolarů. Je považována za vyzývatele tradičních ekonomických struktur, jako je Mezinárodní měnový fond či Světová banka. Banka má sídlo v Šanghaji a podařilo se jí už s vysokým ratingem emitovat čínský dluhopis. Banka má vyšší rating než země dohromady. Tam je to BBB, ředitel banky Kamat uvedl, že musí posílit financování v místních měnách. Zatím schválené projekty se týkají zejména vody a vodovodní infrastruktury, dopravy a energetiky. Řada projektů se navíc týká obnovitelných zdrojů. Projekty jsou schvalovány, ale realizace pokulhává. Píší Financial Times, tvrdí, že řada projektů není dostatečně dobře připravená. Půjčky v místních měnách jsou ovšem hodnoceny pozitivně, neboť rozvíjející země si velice často půjčují v zahraničních měnách a tím roste riziko příliš velké zahraniční zadluženosti. Financial Times ovšem citují člověka, který říká, že není možné narušit americký dolarový systém, nebo si USA najdou cestu a půjdou po vás. Já to zkrátím a to bylo, myslím, to velice důležité, co jsem chtěla říct, a půjdou po vás. Samozřejmě, protože dedolarizace není žádoucí. To není v zájmu Spojených států. Ano, protože Spojené státy vydělávají na tom, že dolar je rezervní měnou světa a třeba většina obchodů s ropou se koná v dolar, nebo se provádí v dolarech, a to na tom Američani vydělávají, když ten dolar nemá jinak žádnou cenu. Petrodolarech. To je právě ta cena toho dolaru, že to je rezervní měna. A jestliže se tady Xi Jinping a Vladimír Putin včetně. Já mám teďka obavy z toho Bolsonara v té Brazílii, protože to je šílenec. No to samé to, Jižní Afrika. A Jižní Afrika, to jsou loutky Spojených států. Já se obávám, že
se skupina BRICS změní na Čínu a Rusko. Brazílie, Rusko, Indie tam ještě bude. Indie tam bude. Takže to bude RIC. Brazílie a Jižní Afrika mi tam nesedí. Přímo hotel RIC. Nesedí. RIC. Hezký slovo. RIC, PIC. Tak a ale každopádně ještě bych komentoval, to dělá Amerika a Spojené státy, teda ne Amerika, ale politici Spojených států a hlavně bankéři Spojených států úplně běžně, že pokud se lidi nebo státy před nimi neplazí po kolenou, tak vyhrožují. Já bych si přál, aby jednou dostali ty Američané přes prsty. Podíváme se do Ruska a podíváme se na to, jak požádali Google, aby nepovoloval šíření reklamy nezákonných akcí na YouTube. Myslím si, že je to velice důležité. Tady také byla spousta nepovolených akcí, nikdy ne, ale ze strany národoveckých, ty vždycky to všechno nahlásili, ale právě u té druhé strany se stalo, že vlastně až dodatečně si tam scháněli nějaké povolení, to se vlastně stalo i toho 25. dubna, tam byly různé akce, které až teprve, když zjistili, že tam je SPD, tak ještě narychlo si žádali o povolení, ale ještě předtím, než ho dostali, tak už byli na internetu, na Facebooku, už se tam svolávali, byly no. Tam reklamy, de facto tam byla už reklama. A to právě v tom Rusku požádali Google, aby nepovoloval šíření reklamy nezákonných akcí. Ruská federální služba pro dozor v oblasti telekomunikací, informačních technologií a masmédií, Roskomnadzor, požádala společnost Google, aby nepovolovala zveřejňování na patřícím jí videohostingu YouTube reklamu masových akcí, které nebyly schváleny úřady Ruské federace. Ve službě uvedli, že mají informace ohledně toho, že řada struktur disponuje kanály na videohostingu, získává od YouTube reklamní nástroje, které poté používá k šíření informací o neschválených, tedy nezákonných masových akcích, a to včetně maření federálních či regionálních voleb. Jako příklad zmíněných reklamních nástrojů Roskomnadzor uvádí push oznámení, ta podle úřadu obdržují i uživatelé, kteří nesledují struktury je šířící. Pokud Google neučiní příslušná opatření, Ruská federace to bude považovat za zasahování do suverénních záležitostí státu, jakož i za nepřátelský vliv a bránění provedení demokratických voleb v Rusku, čím si ponechává právo na přiměřenou reakci, uvádí se v dopise Roskomnadzoru na adresu Google. Google je soukromá firma, která provozuje po celém světě kanály a samozřejmě z toho z reklam a tak dále má opravdu velkou provizi. Já jsem jenom chtěla říct, že akce, které se konaly v Rusku a kterých teď té poslední, která byla povolená, nicméně protáhla se ještě déle, než měla čas povolený, tak se vlastně stala nepovolenou, tak tam bylo údajně 50 tisíc lidí. Oficiální místa uvádějí, že jich byla teda polovina nebo ještě méně. A já jsem jenom chtěla říct k tomu tolik, Vladimíre, není to náhodou to ovlivňování té vnitřní politické scény a vůbec celkového děje, není to nějaké USA Gate, mají tam americkou ambasádu, teď tam budou měnit dokonce velvyslance. Jak ty to vidíš? My tady také, tady se mluví neustále z druhé strany Russia Gate a ovlivňování voleb ve Spojených státech a co dělají Spojené státy a jejich spojenci. To je de facto to stejné, protože ty neziskovky, které pořádají tyto akce, tak jsou placeny ze západu. Tak dvojí metr opět. Jak ty to vidíš? Není se co divit. Google je přeci americká firma. Umí si představit, kdyby šla soukromá americká firma proti zájmům amerického Deep State? Jak by dopadla? Jako Epstein? Tak. Nebo jako Alex Jones, kterého zakázali?
A to, že ovlivňujou, to ovlivňujou nejenom v Rusku, ale i u nás. No samozřejmě. Teď to podívej se, jak se na Václavách na milion chvíli, když to byla reklama jak na Vánoce. Jo, takže to dělají tyhle ty firmy a u nás je to o to tragičtější, že to dělá veřejnoprávní televize. No a odpovídající opatření, stejně tak, jako to už řekla Čína. Pokud tam budou se vměšovat, odstřihne internetu třeba ten Google úplně. No. Jasně, takže proti akce. Takže Google se nedá v Rusku chytit. Já to schvaluju, protože ty peníze, to jsou úplně stejné peníze, které vyvolaly první světovou válku, no stejné peníze, které vyvolaly druhou světovou válku. A snaží se o třetí. A teď přesně tak, ano. Jde jim o další Ale chaotický vývoj. My už jsme ve třetí světové válce, protože se ta třetí světová válka odehrává jakoby proxy válka, hybridní válka. Zatím se to odehrává ne zbraněma, ne s kulkama, ale přes elektronická média, elektronická válka. A je tvrdá ta válka, to vidíme sami na sobě. Takže já bych řekl, že už toho bylo pro dnešek dost. Dobře, takže vážení milí posluchači, my se s vámi loučíme. Já ještě na závěr vás pozvu na další zprávy, které jsou pro vás připravené a taky tentokrát je článek od Petra Žantovského. Byl natolik dobrý, že jsem opravdu ho načetla, abyste si ho poslechli. A pak na vás čekají ještě další a další pořady kulturní, takže jak říká Martin, máte se na co těšit. Jo. A já se s vámi loučím, přeji vám příjemný zbytek dnešního dne a protože zítra pondělí, tak nezapomeňte vykročit tou správnou nohou. Mějte se fajn a naschledanou. Dobrou noc.